Veroniko, nasmějete se vy osobně při své práci, že... Ano. Nasmějete se při své práci. No ale Veronika, není to úplně u všech. Nemůže to být něco s těma zvířatama? Je taková jako zvířecí, že? Je zvířecí. To je normální, oni pak začnou s invektivama, na to buďte zvyklá. Ale paní Veronika se ukázala... Ptá se Miloš, pořád. Já se ptám, zvolím. Promiň, já si, promiň. Ne, ne, v pořádku, pořád. Já jsem zvyklý. No já. Teda ty jedeš, Milo. Milo. Ne, já vidím tu desítku, já vím, že už nemůžeme úplně střílet bokem. Pojď si... otázku. Tátej něco má v ruce, říkala. Ano. Jo. Takže to může nic, být nic, pistol to třeba. Ne, pistol. Není, to se ptali, jestli má zbraň. Petro, já tě seznám taková věc. Taková ta plastová, co je vedle, no, a tuška. Tou tuškou. A tou tuškou si můžeš i psát to, co se dělo. Miloši, otázka. Tady... Veroniko, je vaše činnost omezená pevnou pracovní dobou? Ne. Aha. Ne. Fakt ne? Ne. Ne? Ne. Pozor, Libor se diví. Ne? To je taky nápověda. Chodí u toho... Zbírání nějakých hroznů. Zbírání to se nějaký... Mohla by to být sběratelka lanýžů totiž. Ale hlavně chodí do města i. To nezbíráš v Praze lanýže. Můžeš z těch restaurací, který to mají, tak to kradeš. Je to pravda. Má vaše profese nějakou spojitost se zvířaty? Ne. Ne. A jsme na konci. Veronika v první řadě získává odměnu, protože uhnuta nebyla. Najdu si tě. Je indicie, která je, řekl bych, velmi prvoplánová, protože Veronika si vás fakt najde. Teda v případě, kdybyste měli trvalé bydliště v Jihomoravském kraji. Třikrát se stala úplně nejlepší vykonavatelkou této profese v celém Jihomoravském kraji. Já si té profese strašně vážím a říkal jsem si, že to musíte uhodnout, protože Veronika je poštovní doručovatelka. Ježíš, no jo. Ježíš Maria. No? A ten záchod. No a teď mi... Vykolej, tak já už vím, proč vždycky, když mi přijde pošta, tak je paní taková nervózní. No nezáhle. Pojďte, pojďte. A ty se bojíš, že ti přišla obsílka a jí se chce dočůrat. Ne, ale to mě zajímá, že to není omezený pracovní dobou, jo? Není. Jak to? My ráno nastoupíme, jakože v určitý čas, pokud skončíme o půl třetí, pokud až o půl pátý, záleží, jak lidi spolupracují, tak... Vy to prostě musíte dotáhnout. My to musíme dotáhnout do konce, ano.